Já jsem faninkou Fléry asi rok a půl. Předtím jsem byla takový ten typický zahradník, který si byl schopný dát tu zelenou plachtu a vysadit tuje. Ale jednou jsem navštívila kamarádku, která měla přenádhernou zahradu a já jsem nevěděla, čím to je. Co mě tam tak oslovilo, nedokázala jsem to na to ukázat, pojmenovat to. A ona mi dala knížku právě Ferdinanda. A od té doby už jsem ho sledovala jsem jeho videa, četla jsem jeho knížky, obě dvě. No a potom jsem teda jako třešničku na dortu dostala k narozeninám právě kurz. Tak protože se kurz rozběhl, myslím, někdy v březnových dnech, tak já jsem okamžitě sedla k počítači a opravdu jsem byla jedna z těch šprtů, který měli za týden hotový kurz. A na to konto jsme hned začali realizovat zahradu. Takže teď je nějaký červená zahrada, vypadá tak, jak vypadá a je to opravdu na základě všech těch rád, který jsem měla vyčtený jak z knížek, tak právě i z kurzu. Tím, jak už jsem zmínila, že jsem byla opravdu jako šprt, který už měl nastudovaný všechny knížky a projetý všechny Ferdinandovy videa, tak jsem si říkala, že už mě jako málo co překvapí, ale pro mě určitě kurz byl takový to ucelení všech těch mých jako myšlenek a nápadů roztěkaných, že vlastně jsem si z toho udělala takový jeden krásný celek a věci, ve kterých jsem se jako nebyla jistá, tak jsem se v nich třeba utvrdila. Překvapení kurzu, tak to byly asi trvalky, nabídka trvalkových záhonů, protože to pro mě byl opravdu ten wow efekt, kdy jsem si vůbec nebyla jistá ze začátku, jak všechny ty květiny, všechny ty trvalky prostě si zasadit tak, aby to mělo tvar, aby to bylo hezký barevně. No a tohle mi přišlo opravdu jako velká bomba, pochopitelně jsem toho taky využila. A teď mi to dělá radost každý den, kdy chodím plet a zalívat a sleduju, jak už ty rostliny kvetou a je to úžasný. Takže tohle to pro mě bylo asi nejzásadnější. Je hezký, jak ta zahrada vlastně jako stmeluje lidi, kteří tady vlastně ani jako nebydlej. Protože když přijdou naši rodiče, tak mají tendenci nám pochopitelně na tu zahradu jako něco vozit, přispívat svýma rostlinama a svým dřevem a všem tím, co taťka najde třeba jako někde ve svý garáži. Takže mají z toho taky radost, že nám mají co přivíst a čím nás obdarovat a hrozně rádi tady trávíme ten čas i společně, že třeba když přijde ta taťka, který je hrozně šikovnej, tak pomáhá manželovi, makají tady společně, takže to je hrozně fajn. No, já vlastně se nedivím těm lidem, že jako dávají ty zelený plachty a sázejí ty tuje, protože vlastně to je to, že ten člověk jako není dostatečně informovaný a nezajímá se o to. Ale jakmile se mu dostane do ruky ta knížka nebo ten kurz, tak najednou mu to všecko jako dává smysl, jak to do sebe krásně jako všecko zapadá a jak může opravdu hezky žít v té své zahradě. Takže ať už knížku nebo kurz, prostě ať do toho jde, protože v té zahradě prostě jako žijeme každý den a chceme přece, aby nám tam bylo dobře. Tak momentálně jsme ve fázi, kdy já už jako se tady opravdu cítím dobře a je to i úžasný, že si to jako děláme sami. A cítím, že když k nám přijde návštěva, tak se u nás cítí přesně tak, jako já tehdy u té kamarádky, že jim tady z nějakého důvodu dobře, ale vlastně nedokážou říct proč. Takže návštěvy jsou nadšený, ale pochopitelně já jako ta realizátorka vůbec ne, protože máme před sebou ještě hodně práce, cítíme se tady pochopitelně skvěle, ale tohle je teprve začátek. Katka nám prozradila, že chtěla přenádhernou zahradu a myslím si, že tu si opravdu společně se svojí rodinou nakreslila. Tohle je za mě projekt, za který by se nemusel stydět kde jaký architekt. Je to docela malá zahrada, myslím, že se tam všechno Katce fakt pěkně vešlo. Jednoduchá geometrie, kterou tady vidím před sebou. Za mě prostě tahle zahrada si myslím, že pro tu rodinu bude fakt perfektně fungovat. Zpětně teda přeju všechno nejlepší k narozeninám. Katka dostala tenhle ten kurz k narozeninám. Myslím si, že to je fakt super dárek a to, co mě zaujalo na tom vyprávění, bylo to, že Katka říkala, že zahrada spojuje, jo? Že přišel i taťka její, který tam pomáhá, který tam vytváří prvky. Tohle mě nesmírně baví a myslím si, že to má ještě daleko větší hodnotu, než když si to někde koupíte v obchodě nebo objednáte od realizační firmy. Ta zahrada tenhle standard má takhle spojovat. Je tady umístěný bazén s dostatečně velkou terasou, obalený prostě evidentně trvalkovýma záhonama. Katka mluvila i o tom, že si trvalkový záhony
od nás objednala jako první, to byla fakt jako premiantka, protože ona to měla hotový za týden. To je prostě pro mě úplně neuvěřitelný. Já jsem si myslel vždycky, že to bude trvat 14 dní, aspoň měsíc i těm úplně nejlepším. Jako za týden, to si myslím, že tam běželo, žijte ve své zahradě v domácnosti víceméně nonstop, takže měla tu výhodu, že si rychle objednala trvalky a už vlastně jako sází a ty trvalky mají samozřejmě tu velkou sílu a velkou výhodu, že budou velmi brzy ten efekt splňovat. Vidím tady fakt dostatečně velkou terasu, líbí se mi umístění zahradní sauny, zahradního domku, který zároveň vlastně sloní v té nejexponovanější části a vlastně vytváří soukromí do té zahrady. Všechny prvky krásně zabalený v té zeleni, tak jak my to tady ve Fleře máme rádi, to znamená parkoviště obalený v zeleni, chodníčky, které vedou zelení, dostatečně velký trávníky, ale ne příliš velký trávníky, vyvýšený záhony na správném místě, ohniště se sem vešlo, prostě za mě opravdu nádherný koncept, já Katce gratuluju a budu se těšit, že uvidím další vývoj v rámci realizace, jak tahle zahrada bude dozrávat, jak dospěje a jak pro celou tu rodinu bude perfektně fungovat. Tak a teď jedna rada pro vás, pro všechny. K vodnímu prvku patří zeleň. A je jedno, jestli se bavíme o biotopu, bazénu nebo nějaké vodní nádrži. Tak, jak vidíte v přírodě vždycky kolem vody nějaké orobince, nějaké vertikály, tak to zkuste udělat i ve své zahradě. Může to být na jaře cibulovina, velkokvěté česneky nebo přes léto traviny, šalvěje. Nešetřete zelení kolem vodních prvků, nevypadají dobře, když jsou rovnou v trávníku anebo v dlažbě. Jestli si chcete vy zútulnit anebo zabydlet svoji vlastní zahradu a jedno, jestli je nová nebo ji rekonstruujete, přihlašte se na www.žijteveswezahradě.cz a řekněte si o ukázkovou kapitolu zdarma. Já se s váma loučím, žijte ve své zahradě.